Je to těžké mluvit v této situaci, ale když si uvědomím, že už od malička, od mateřské školky, nemám ráda, když se mnou někdo takhle houpá a už totálně nestáším, když se mnou někdo začne takhle točit, nedej bože, i na druhou stranu. Já se nechci stydět, když půjdu do práce a za tu svoji poctivou práci v té nejvyšší kvalitě nedostanu zaplaceno. Nechci se stydět sama před sebou, že kývnu někomu na to, dobře, budeš dělat za tolik a za tolik. Kdysi naše babičky nebo dědečkové říkávali, nad nikoho se nepovyšuj, před nikým se neponižuj. Nechci ani jedno, ani druhé. Chci jenom normální odměnu, opravdu normální odměnu za svoji poctivou práci, za kterou se já nemusím stydět. To je vše.